Ahoj Smečko, to, že má váš pejsek či kočka čtyři packy, ocásek a oči jako dva korálky, víte. Ale víte, jak používá své smysly? Proto jsme pro vás připravili speciální seriál o smyslech a dneska se rovnou podíváme na zrak. Jak vidí pes či kočka? Vidí černobíle nebo barevně? Já bych se nejdřív povinovala anatomii, aby jsme viděli, z čeho se to oko vlastně skládá. Tady v první části máme rohovku, potom tu máme víčko, horní, spodní, potom tam máme třetí víčko tady, které je vystužené chrupavkou a zároveň je tam i slzná žláza u něj uložená. Potom tady máme přední oční komoru, zadní oční komoru, tady máme řasnatá tělesa, na kterých potom ještě visí ta čočka. A potom za tou čočkou máme sklivec a tady potom máme jemňoučkou vrstvičku, která je sítnice a před ní těsně je taková odrazová vrstva, jmenuje se tapetum lucidum a je to ta vrstvička, díky které se odráží světlo právě zvířatům, když je fotíme třeba večer nebo v noci. To je to, co jim na těch očích svítí. Co se týče barev, tak oni vidí žlutou a modrou. Modrou někdy můžou sloučit s fialovou, a odstíny s fialovou a s červenou úplně nerozlišují a dále vidí, jak vidí tu žlutou, tak zelenou a odstíny zelené a oranžové vnímají jako žluté. Oni mají stejně jako my tyčinky a čípky. Tyčinky jsou určené pro barvu černobílou, to znamená velmi dobře rozlišují odstíny šedi a jsou schopni se orientovat ve tmě. Ty čípky právě jich nemají tolik jako my, takže nerozeznávají tolik barvy, ale oni to nepotřebují zase tolik. Oni potřebují rozeznat tu kořist a nepotřebují vědět, jestli je zelená nebo červená. Ještě bychom se trochu pověnovali tomu třetímu víčku, to je ta struktura tady. Ono je vlastně v mediální části oka, to znamená zhruba v těchto místech někde. A to víčko je velmi citlivé, například při korneárním reflexu, což je, když se dotknu rohovky, tak to víčko okamžitě vystřelí a tu rohovku kryje. Protože je to jako jednak ochrana toho oka a jednak to víčko má v sobě zabudovanou slznou žlázu, takže ta produkuje slzy. A někdy se stane, že těm pejskům třeba to víčko vyhřezne a pak se může poškodit ta slzná žláza. Takže se doporučuje, když to víčko je venku, pořád venku, a je oteklé, tak udělat takovou operaci, kterou se to víčko zase vrátí zpátky. Mají to jak psi, tak kočky. Kočky, když mají povysunuté trochu to třetí víčko, tak to znamená, že jsou nějak nemocné, že jim není dobře. Jaký je rozdíl mezi okem psa a kočky? Tam není moc velký rozdíl, oni vidí podobně, oba dva mají to oko přizpůsobené lovu, to znamená, že vidí lepší na delší vzdálenost, ale zase ne až moc daleko. Zhruba na 75 cm plus minus vidí ostře a vidí dobře pohyb. To znamená, že když se bude pomalu plazit had, tak ho moc neuvidí. Ale když se někde mihne pták nebo míček nebo něco, co se pohybuje rychle, tak to budou dobře vnímat, protože mají uspůsobené to oko pro rychlejší pohyb. Na rozdíl od nás jsou schopní vnímat mnohem rychlejší pohyby než my právě. Ovlivňuje tvar hlavy vidění? Třeba například jakoby mops versus ovčák? Ty brachycefalické plemena mají trošku lepší vidění periferní. Je to trošku jiné kočka pes. Kočka vidí periferně do nějakých 200 stupňů, pes do 240 až. Ale zase záleží na posazení těch očí. Když jsou to ta brachycefalická plemena, tak ta vidí víc do té strany. Když jsou to nějaký ten německý ovčák, tak ten vidí spíš víc dopředu. Je to trošku se to liší plemenem, ale zase potom ta plemena, která jsou brachycefalická, si vůbec nevidí na špičku nosu, protože to je prostě moc blízko pro ně. A oni potom, když už je něco blízko, nějakých 10-20 cm, tak oni to nevidí. Oni to vnímají těmi hmatovými fousky, které mají na obličeji. Vidí náš chlupáč v šeru lépe než my? Vidí určitě, protože má právě větší počet těch tyčinek, které umožňují vidění za šera, rozeznávání různých odstínů šedi. A ještě co jim umožňuje vidět lépe za šera, je právě to tapetum lucidum, o kterém jsme se bavili. To je ta jemňoučká vrstvička, která právě se odráží ve tmě,
když udělám fotku zvířete, nebo když zasvítíme autem třeba na světlý auta na zvíře, tak vidíme, že mu svítí ty oči, jak reflektory. A to je přesně tohleto tapetum lucidum, které umožňuje mnohem vyšší citlivost na světlo. Takže oni zašera a v noci vidí líp než my, i když třeba za úplné tmy nevidí taky. Může sledovat náš chlopáč tlapku TV, respektive televizi? Určitě může, oni jsou schopní i vnímat, co tam je, takže jsou speciální programy třeba pro kočky, že se tam pouští ptáčci a rybičky. A já musím říct, že jeden z mých kocourů tu televizi sledoval do té míry, měla být tam Mňau TV, nebo co to bylo. A tam chodili jednu dobu kočky a chodili jedna za druhou. A ten kocour chodil okolo té televize a přemýšlel, kam ty kočky chodí. Takže určitě jsou schopní sledovat televizi, akorát nechápou úplně, co to je. Vidí se pes či kočka v zrcadle? Vidí se v zrcadle, jak kočka, tak pes, oba dva. Akorát nejdříve nechápou, co to je. Takže jsou roztomilé obrázky, kdy kočka se poprvé uvidí v zrcadle a pufne se do takové té kočky jako krab. Kdy má naježený ocas, naježená záda a pohybuje se tak jako po straně a zastrašuje tu druhou kočku, co je v tom zrcadle. Mm-hmm. A pak jí dojde, že to je vlastně ona sama, ale chvíli to trvá. Na závěr bych se ráda zeptala, jestli může mít pes každý oko jinak barevný. Pes může mít každou barvu oka jinou, protože je to dané geneticky. Je to takzvaná polygenní dědičnost, co znamená, že za to odpovídá více genů. Ta barva je právě díky duhovce, která je tady v té přední části před čočkou. A je to proto, že se tam ukládá různé množství melaninu. Právě v těch buňkách tady té struktury. Takže když je tam těch buněk s melaninem hodně, tak ta barva oka může být třeba až hnědá. Když tam nejsou žádné nebo jich je tam hodně málo, tak může být barva oka právě modrá. Dnes jsme se dozvěděli plno zajímavostí o zraku našich chlupáčů. Příště se podíváme na ucho, třeba proč je takzvaně natrhnuté, či jestli slyší pes, který má povislý uši dolů hůře, než ten, který má postavený uši nahoru. Tlapku na to.